poslední část je před náma a téma evaluace. A já na začátek dám vlastně přece jen jednu otázku. Co si představujete pod pojmem evaluace? Zkuste si to tam napsat. Co si představujete pod pojmem evaluace? A my jsme vlastně jako na začátku, nám bylo jasné, že pokud chceme jít do takového experimentu, který není úplně jako levný, tak je zapotřebí, abychom sledovali, co se v daném regionu děje. Přizvali jsme si k tomu partnera Schola Empiriku, kolega tady za scholu bude za chvilku i prezentovat, a nastavili jsme nějakou podobu té evaluace. A v průběhu jsme zjistili, že to, co jsme si vlastně jako na začátku řekli, že budeme sledovat, tak chceme sledovat dál. Nicméně nám pod rukama vlastně jako vyrostla další potřeba, a to, že musíme vlastně jako sledovat nejenom dopady, ale musíme velmi dobře vlastně jako sledovat, co se děje v průběhu toho daného vlastně jako experimentu. A v tom nám i pomáhala vlastně Dana, jako zase trošku v té výzkumnické roli. No, já k tomu, s kolegové to všechno řeknou, možná jenom na zarámování. Ono je vlastně potřeba zjistit, co všechno se v tom regionu dělo, a zároveň v takhle komplexním systému nejde usilovat o nějaký typ kauzality. Jo. Ono prostě nefunguje to, že když cvrknu do jedné kuličky, tak vím, že když se potom něco stane za 2 roky, takže je to kvůli tomu, že jsem cvrkla zrovna do téhle kuličky. A vlastně to, jak jsme průběžně nastavovali evaluaci nebo výzkum, nebo sběr dat, nebo zkuste se za to dosadit to, co je vám blízký, tak se snaží nějakým způsobem respektovat tu potřebu mít čísla, data a velmi konkrétní údaje. A zároveň dokázat odpovědět na otázku, proč se ty věci děly a co byly vlastně ty hybné síly zatím. Tak to bych možná k tomu řekla na začátek. A jenom, aby nedošlo k mýlce. Až teďka skončíme s evaluací, tak nebude ještě oběd, ale pak bude ta půl hodina, kde budeme mít ty dotazy a popovídáme si o tom, co dál a tak dále. Jo? Takže je to poslední blok takhle organizovaný a pak si budeme ještě chvíli povídat. Tak to jsem jenom chtěla říct. Na začátek a už předávám slovo kolegům. Tak a kolegyním. Tereza. Děkujeme. A Lucie. A ještě Honza Netík. Já za mnou si sednou kolegové Lucie Soukeníková, která je přímo členkou nadačního fondu Eduzměna, a Honza Netík ze Scholy Empiriky. Dobrý den. Moje jméno je Tereza Stiborková a z toho občas pletu a pracuji externě pro Eduzměnu. Ale protože my moc rádi všechno a všechny měříme a z toho se učíme, tak já bych vás teďka poprosila, aby, bude-li odpověď na mou otázku ano, abyste se postavili. A první otázka je, kdo v životě vyplňoval alespoň 10 dotazníků? Se podívám, to vypadá, že skoro všichni. Děkuji. Druhá otázka. Luci, ty nemusíš. Četl už nějaký výzkum o vzdělávání v České republice? No, koukám, že nějací kolegové byli produktivní, děkujeme. Třetí otázka. S kým už někdo někdy dělal nějaký, a pozor, polostrukturovaný rozhovor? Tady už nejsou úplně všichni. Díky. Děti, nebojte se, taky vás to čeká. A konečně poslední otázka. Kdo se cítí být součástí nějaké učící se organizace? A kolegyně Lucie zaloví pár odpovědí. Můžu vás poprosit, jestli byste se s námi podělili o to, o jakou organizaci jde? Učící se organizace? Spousta, například Eduzměna. Děkujeme. Děkuji. Můžu vás poprosit, jestli byste se postavili ještě jednou, protože... Můžu poprosit taky. Určitě. Učitel naživo. Děkujeme. Díky. A možná do třetice všeho dobrého. Součástí Eduzměny. Dobře, děkujeme. Děkujeme. Eduzměna jako učící se organizace, učitel naživo, někdo nevstal vůbec, tak ten se třeba stane součástí nějaké učící se organizace. Už se chýlí, já předám slovo za chvilku kolegyni Luci. Právě ta učící se organizace se neobejde bez toho, aniž by ten svůj proces učení nějakým způsobem reflektovala
zpracovávala a případně evaluovala. A od toho jsme tady my a představíme vám, jak to dělá právě EduZměna. Takže dobrý den ještě jednou. Já si myslím, že když máte ty správné moderátory, tak za vás řeknou v podstatě to hlavní. A už jste bez práce, takže Dana na začátku shrnula to nejdůležitější. A já to teď tady ještě jednou stručně zopakuju. A pak jsme si pro vás připravili praktické příklady a budeme vlastně ukazovat to, jak evaluujeme na konkrétních případech, aby po dnešku to slovo evaluace už nebylo jako ošklivý slovo, který se nám nelíbí a kterýmu nerozumíme, ale aby jsme mu dali trošku lidskou stránku. Takže proč vlastně v EduZměně něco evaluujeme nebo vyhodnocujeme? EduZměna je projekt, který v současnosti probíhá na Kutnohorsku jako pilotní projekt, ale jeho cílem je v dalším období se šířit i do dalších regionů po celé České republice. Proto potřebujeme vědět za prvé, jestli vůbec nějaká změna na Kutnohorsku, jestli k ní dochází, jestli je to díky EduZměně a také proč k té změně dochází, aby jsme pak byli schopni tu změnu replikovat a šířit ji dál. Díváme se tedy na to, co se děje na školách, co se děje v regionu a snažíme se pomocí různých technik, které kombinujeme, přijít na to, co změnu podporuje, co ji naopak brání, co ji urychluje, co ji zpomaluje, jaká jsou přitom dilemata, která musíme řešit, za jakých podmínek ty věci, které na Kutnohorsku realizujeme, fungují, kdy naopak nefungují. Skládáme vlastně takovou obří pucle z pohledů všech cílových skupin, se kterými pracujeme. Už to tu dneska zaznělo, včetně dětí, protože jsou pro nás děti důležité a bereme jako součást vlastně realizace té změny. Snažíme se ptát lidí uvnitř EduZměny a snažíme se také ptát všech ve školách, učitelů, ředitelů, abychom vytvořili obrázek, který je co nejúplnější a nejpřesnější toho, co se na Kutnohorsku děje. Ta evaluace běží paralelně s projektem EduZměny. Není to tak, že by nejdřív proběhl projekt a pak jsme se snažili ho vyhodnocovat. A slouží nám už v průběhu vlastně toho projektu k tomu, abychom se všichni učili a snažili se ty věci dělat efektivně a čím dál líp. Znamená to, už dneska tady zaznělo, že EduZměna je projekt hodně komplexní, což je pro evaluátory první výzva. Pracujeme vlastně s obrovským množstvím dat, která musíme nějakým způsobem strukturovat a musíme nějak smysluplně nastavovat síto, abychom nezahltili jednak sebe a jednak lidí, kterých se vlastně ptáme na věci, které nás zajímají. Snažíme se učit z toho, co se děje v regionu, co se děje na školách, co se děje na celém Kutnohorsku a jaký to má dopad pak konkrétní na učení dětí ve školách, ale vlastně se učíme i my uvnitř EduZměny, jak fungovat lépe. S tím, jak se mění EduZměna je dynamický projekt, který v průběhu času se poměrně rychle přizpůsobuje aktuálním podmínkám i těm zkušenostem, které získáváme, tak potřebujeme v souladu s tím měnit i nastavení vlastně naší evaluace. A já teď pozvu k mikrofonu Honzu Netíka ze školy Empiriky, což je náš externí evaluátor, aby a má s těmi změnami v evaluaci zkušenosti na vlastní kůži. A představím vám vlastně první část evaluace, první polovinu, což je kvantitativní evaluace a vyhodnocování. Tak já moc děkuji za slovo, jenom Lucko, poprosím, jestli ten prezentér mi půjčíš, aby to bylo průchozí. Takže já bych vám rád ve stručnosti představil opravdu krátce ty hlavní kameny, ta kvantitativní evaluace, kterou děláme jakoby externí evaluátor skola Empirika. Zmíním jenom krátce vlastně tři témata a tím prvním tématem jsou ty oblasti, které my se snažíme tou kvantitativní velkou evaluací pokrýt. Potom se
trošku podíváme na ty metody, jakými vlastně ta data sbíráme a potom krátce k výsledkům. Takže rovnou, když se podíváme vlastně na ta témata, tak můžete vidět podobně jakoby celá eduzměna, jak jste dneska dopoledne pochopili, jak celá eduzměna je komplexní, široká a pokrývá celou škálu těch aktérů, tak i ta evaluace musí jako zákonitě pokrývat takovouhle šíři, takže vidíte tam, že tam jsou pokryté děti, žáci dalších stupňů vzdělávání, jsou tam pochopitelně ředitelé, učitelé, jsou tam i rodiče, kterých třeba se ptáme, kterých chceme získávat nějakou zpětnou vazbu přímo na tu školu. U těch ředitelů dochází i právě na ten pedagogický leadership, takže je tam vlastně skoro všechno. Ale tady to opravdu jsou jenom příklady, čemu se věnujeme. U těch dětí tam si povšimněte, to je důležité, že nesledujeme jenom takové ty výkonové běžné testy, jako jsou matematické gramotnosti a čtenářské gramotnosti, ale soustředíme se i na ty takzvané subjektivní nebo nekognitivní testy a tím velmi důležitým je pro nás well-being, k kterému se ještě teď vyjádříme trošku podrobněji. A jakým způsobem a vlastně proč to děláme, tak my využíváme k evaluaci, k pokrytí všech těch oblastí standardizované dotazníky, které vlastně administrujeme online, aby to bylo co nejjednodušší pro ty školy. A na tu standardizaci si klademe velký důraz, protože není jednoduché vymyslet kvalitní dotazník, tak aby opravdu byl validní a spolehlivý, aby dobře pokrýval ta témata, která my sledujeme. Takže vycházíme z velké části ze studií OECD nebo třeba z nějakých impaktovaných vědeckých časopisů v případě toho wellbeingu, kde jsou témata jako depresivita a podobně. Co se týče designu té evaluace, tak tam se snažíme vlastně o dlouhodobý longitudinální sběr, kde máme i kontrolní skupinu, to znamená skupinu, která přímo se nezúčastní nějaké systematické intervence, jako eduzměna, ale vlastně slouží jakoby takový kontrolní vzorek, aby jsme mohli porovnat vlastně ty dvě skupiny, jak se liší, jestli tam došlo k nějaké změně nebo nikoliv. Ale samozřejmě, a co je pro nás důležitější, možná v tuhle chvíli jít na úroveň těch jednotlivých škol a vlastně můžeme, jelikož máme ta data, tak můžeme jít na úroveň až jednotlivých těch dětí nebo žáků. Teď krátce k výsledkům. Bohužel tady musím připomenout tu osu, která vlastně říká, že většinu té evaluace jsme se potýkali s covidem a bohužel i s válkou na Ukrajině, takže to nám trošku stížilo podmínky, ale stížilo to podmínky jak vlastně eduzměně, která měla menší prostor na to jakoby způsobit nějakou změnu, tak to snížilo i podmínky nám, protože jsme měli menší jakoby sílu na to ty změny zachytit, tak z toho důvodu nebudu prozrazovat úplně nějaké ty prvotní výsledky. Co ale k čemu se můžu vyjádřit, jsou takzvané reporty pro školy, protože jak sbíráme spoustu dat, tak nám přišlo takové sobecké se nepodělit o té data s těmi školami, protože na těch to vlastně celá stojí. A formou takových reportů je seznamuje s tím, jak si stojí v kontextu ostatních škol a aby viděli, jak na tom jsou a jak se vyvíjejí v porovnání s ostatními. Tady vidíte jednu takovou ukázku z toho mnoha stránkového reportu, kde vidíte zrovna ty pozitivní oblasti toho wellbeingu. Tady zrovna je dobrá škola, je vlastně nadprůměrná ve všech těch oblastech, ty modré body velké jsou všechny vpravo a jsou modré, takže to je dobrý příklad, ale co ještě důležité u toho wellbeingu, je, že jelikož ty nástroje jsou validované, standardizované, tak my můžeme se podívat i na to, jestli se v tom našem vzorku těch škol nenacházejí nějaké případy, které by zasluhovaly větší pozornost, které bychom třeba mohli odkázat na právě ty skvělé týmy duševního zdraví se důzměny, nebo vlastně je to informace i pro školy, jestli nenapřímit někam nějakou pozornost třeba školního psychologa a tak podobně. Takže tady zrovna na tom grafu takhle můžete vidět, že jsou tam nějaké případy, které ty hodnoty mají jako mimořádně podezřelé, statisticky jsou velmi neobvyklé a ty potom reportujeme školám, že by se na ně měli zaměřit. No a tady potom, když se podaří v čase sbírat těch dat víc, tak potom můžeme sledovat a ta škola může sledovat takový vývoj. A opět je tam důležité porovnání s kontextem ostatních škol, co je ta šedá čára. Protože bohužel teď v těch časech, těch krizových časech, ten wellbeing, jak už jistě víte, jde dolů, tak je moc důležité, aby ta škola viděla i ty ostatní, aby se nepřipadala, že to je nějaká její vina, že ten wellbeing jejich žáků klesá, ale viděla vlastně ten kontext, jestli se to děje podobně na ostatních školách. Tak a to je za mě vše a já přidám slovo Lucce. Já moc děkuji Honzovi Netíkovi ze Schody empiriky za představení té kvantitativní části a Lucie teďka začne s příkladem, řekněme, kvalitativního měření, což je ta druhá metodologie, kterou evaluace v eduzměně využívá.
My se teď podíváme na kvalitativní část, protože ta nám vlastně odpovídá na to, proč se ty věci dějí. Ta kvantitativní nám ukáže, jestli se něco posunulo, jestli k posunu došlo. A tou subjektivnější kvalitativní částí zjišťujeme, co k tomu vedlo, proč to tak je, abychom pochopili vlastně ten proces, tu podstatu a byli pak schopni někde zopakovat. Podíváme se v rámci kvalitativní části na dva příklady. První vám představím já a bude se týkat intervencí na školách, konkrétně logopedie, a druhý potom představí Tereza. Logopedie. Logopedie je potřeba logopedické péče. Byla potřeba, která na nás vlastně vykoukla, vykrystalizovala přímo z terénu, přímo z Kutnohorska. A byla identifikovaná během mapování potřeb škol, které probíhalo vlastně jako první krok po vstupu EDU změny do regionu. Tady na tom slajdu máme nakreslené takové kolečko. Je to cyklus, v podstatě nikdy nekončící, a ilustruje to, že i naše práce evaluátorů nikdy nekončí. Protože ve chvíli, kdy máme identifikovanou nějakou potřebu, hledáme nějaké společné řešení, realizujeme ho, tak se pak díváme a už v průběhu se díváme na to, jestli to řešení funguje, jakým způsobem a jestli se ta potřeba nějakým způsobem proměňuje a jak na ní dál budeme reagovat, přemýšlíme. Ten první krok bylo tedy mapování potřeb škol, u kterého víc než vlastně 2/3 škol v regionu říkala, potřebujeme podpořit v oblasti specifických pedagogických činností. U mateřských škol ta potřeba byla největší právě v oblasti logopedie. Ten citát druhý, který tam je, ilustruje to, že vlastně i ve chvíli, kdy my vyhodnocujeme nějakou konkrétní intervenci na škole, tak současně přitom přemýšlíme o celkovém konceptu té změny a o procesu změny. Ten citát je z hloubkového rozhovoru, který jsme vedli s obsahovým partnerem EDU změny, a vlastně ukazuje to, že musíme přemýšlet nad motivací škol zapojit se do projektu, který má přinést systémovou změnu. Fungovali jsme na Kutnohorsku na začátku v době covidu a už v kontextu toho covidu vlastně samotné mapování potřeb bylo zátěží pro školy. Školy prošly s námi a naším cílem je vlastně na začátku, a nejenom na začátku, hledat potřeby, které opravdu školy trápí, a nějakým způsobem jim s nimi pomáhat. Logopedie tedy byla jednou z nich. A my jsme společně se školami hledali možné řešení. Nebylo to tak, že by EDU změna přišla s nějakým plánem, naplánovaným řešením, ale sešla se společně s řediteli mateřských škol, přivedla k těm schůzkám, k těm diskuzím odborníky na oblast logopedie. A vlastně došlo k tomu, že se pozdílely potřeby mateřských škol, ředitelů. Našlo se řešení. A to řešení, ale co je důležité, vlastně vzešlo přímo z terénu, zase od ředitelů mateřských škol, kteří byli ti aktéři, kteří aktivně to řešení spolu s námi vytvářeli. To řešení je sdílené. Opakuje se nám tam zase to, že pracujeme s celým regionem. Nebyli bychom schopni vlastně uspokojit každou školu jednotlivě, ale protože může fungovat sdílený logoped na Kutnohorsku, tak se nám podařilo odpovědět školám na něco, co je trápilo. Ve školách začaly probíhat logopedické depistáže. V tom prvním roce proběhly ve více než 2/3 mateřských školek. V letošním roce je plánováno dalších 15 depistáží. A když se podíváme na to, jakým způsobem vlastně školky na tohleto řešení reagovaly, vidíme, že na začátku ta zpětná vazba ze školek byla čistě pozitivní. Školy měly radost, že vlastně došlo k nějakému řešení věci, které je trápilo. A v průběhu jsme se posunuli k tomu, že
školky vidí to, že depistáže jsou pro ně užitečné, ale potřebovali by zvýšit frekvenci a také prohloubit spolupráci logopedky s rodiči. Takže se vracíme v tom kolečku na začátek, kdy vlastně definujeme znovu aktuální potřeby školek a znovu se snažíme společně se školkami hledat další řešení. Přemýšlíme o vlastně fungování metodických center nebo zapojení logopeda v týmu duševního zdraví. Těch variant je několik a hledáme řešení, které by bylo ufinancovatelné a současně vlastně školkám pomohlo a pomohlo těm kutnohorským dětem, aby vlastně přicházeli do první třídy už připraveni řečově dobře na učení ve škole. Vidíme tady současně to, že vlastně data sbíráme od různých lidí různým způsobem a spovídáme nebo nespovídáme, ale využíváme terénní deníky našich průvodců. Současně vlastně probíhaly ve školkách dotazníková šetření, ať už mezi učiteli, tak mezi rodiči. Tak a já teď předám slovo Tereze a poprosím ji, aby vám představila ten druhý příklad. Děkuji. Ten druhý příklad budou ti slavní. Pardon, průvodci. Průvodci jako řešení nebo jako nějaký základní kámen edu změny, který my samozřejmě taky evaluujeme. Evaluujeme ho tak, že podobně jako Lucie představovala ten jeden cyklus, procházíme nějakým cyklem. Loni, myslím, že to bylo na podzim, nebo možná můžeme se podívat ještě jako těsně před létem, objevili se průvodci a objevilo se velké očekávání. Průvodce bude někdo jako Superman. Průvodce bude umět všechno. Průvodce nás dostane do školy okamžitě. Na tuto fázi nastoupilo podzim s takovým usazováním. Aha, ono to možná nebude tak rychle. Oni jsou to taky lidi, přestože jsou supermani. A školy taky všechno po covidu nezvládnou a vstřebat nějak rychle. Vztahy a důvěra se buduje a trvá to. Pak nastoupila naše obvyklá, oblíbená fáze frustrace. Aha, ona to trvá, nejde to tak rychle, hrozně bychom potřebovali teď hned, aby se něco stalo. A pak jsme si to zreflektovali, a vydechli, zjistili jsme, že co se děje, je velká pecka a že se z toho můžeme poučit a jít dál do dalšího školního roku. Když se podíváme do dat, co nám ukazují, tak fáze očekávání byla přesně o tom, že je skvělé, že se školami začne někdo pracovat. My jsme ze všech možných stran četli v datech, jak průvodci přijdou a změní náš svět, tedy změní. A pak samozřejmě se ukázalo, že to nemáme ještě úplně vydiskutované a že je potřeba tu roli průvodce trošičku usadit, trošičku s nimi naplánovat, co vlastně je a není v jejich silách. Pak jsme si prošli tou nepříjemnou fází frustrací, kdy jsme trošku bojovali, možná i mezi sebou, v týmu, kdo tedy v těch školách jakoby má co zařizovat a jak rychle a kdy. A nakonec došlo loni vlastně před létem k velkému jako ocenění, že to, co se ve školách stalo, je obrovská práce a obrovská dřina, co za sebou průvodci mají. My jsme z toho samozřejmě vytáhli množství slepých uliček, nějakých chyb, kterých se učíme, kudy dál ne, a které jsou důležité pro ten přenos edu změny někam dál. A víme, že rozhodně není funkční nepředat si školu, nebo pořádně nedat prostor předat školu mezi mapovačem a průvodcem. Víme, že podobně tak není funkční a poslat průvodce do škol, aniž bychom předem vyjasnili a usadili jejich roli, usadili očekávání v týmu, usadili, jak budou fungovat. Podobně víme, že není možné nesladit vlastně nějaká očekávání mezi obsahovými partnery, který mají nachystanou spoustu intervencí a průvodci, kteří do těch škol právě přišli. A podobně víme, že je potřeba vzít do hry i
věci, jako je osobní chemie mezi školou a průvodcem a průvodcem a školou. A mít nastražené oči, uši a srdce, aby ten tandem fungoval a řekněme vzájemně si vonil. Stejně tak ale dobře víme a poučili jsme se, že máme spoustu věcí, které nás posouvají dopředu a že máme i dobrou praxi. Že víme, že tam, kde třeba se z mapovače přerodil průvodce a zůstal ve škole, tak se mohlo opřít o nějaký dobrý vztah a důvěru a že to třeba krásně funguje do budoucna. Taky víme, že do nějaké fáze usazování hezky fungují nějaký řekněme, facilitační tým třeba v podobě našich průvodkyní průvodců a že průvodci by měli dostat nějaký prostor sdílet a opřít se o sebe navzájem. Víme, že sdílený kalendář, jakmile je to možná technicky složité řešení, je základ, protože umožňuje a usnadňuje komunikaci, vidíme okamžitě, kolik se toho na školy valí a jestli je potřeba zbrzdit, nebo jestli můžeme valit dál. A taky jsme se naučili, že nebo průvodci se možná naučili, že jedním z takových základních kamenů, o koho se mohou opřít, je právě ten jejich tým a že mohou fungovat v nějakých triádách, že mohou, protože čelí a naráží na podobné věci, tak mohou podstatné věci sdílet a vlastně vyřešit nebo najít podporu i mezi sebou. Takže toto jsou třeba příklady dobré praxe, které nám vylézají z toho kvalitativního výzkumu. A mě by teďka zajímalo, a Vítku, poprosím tě, jak to vidí ten živý milník, ten živý průvodce. Zeptám se, Vítku, ahoj. Jen. Vítek Jezbera, náš živý milník průvodce. Vítku, my jsme tě pozvali, protože jsme chtěli, aby prostě lidi někoho viděli, kdo je ten průvodce a přežil jeden rok s námi. Triko zároveň... Supermana jsem zapomněl doma. Pořádku. A mám otázku. Vy, průvodci, si píšete trošku na naše zadání, my jsme k tomu donutili, deník. Deník průvodce čte kvalitativní tým a čtou ho samozřejmě průvodci. Tak mě by zajímalo, když jsme vám ho zadali před rokem, jaká byla reakce na ten terénní deník? No, tak já jsem se s tím nejdřív dlouho porovnával. V podstatě to byla pro mě taková noční můra. Než jsem jakoby pochopil ten smysl a důležitost toho, proč jako to vlastně máme a proč bychom to měli psát. A byl to nějaký jako aha moment, kdy jsi to pochopil, jak to vypadalo? Bylo to několik aha momentů, které se spojily do jednoho velkého. Tak nejdřív to bylo na setkání Jedu změny v Paběnicích, když nám vlastně Lucka ukazovala nějaký ty výsledky vlastně té kvalitativní evaluace, tak jsem si uvědomil, že vlastně ty data jsou prostě nutná pro Jedu změnu a proto, aby jsme se právě mohli učit z těch slepých uliček a mohli to potom někde aplikovat dál. Tak to byl jeden aha moment. A druhý byl, když vlastně začali někteří průvodci končit a předávat vlastně novým průvodcům, tak jsem si vlastně uvědomil, že taky jako ten průvodce nebudu třeba věčně a jednoho dne přijde někdo po mně a bude potřebovat jako dostat ten vhled toho, co se v té škole událo. Mm-hmm. Díky. Takže čteš zápisy jiných průvodců? Úplně často ne. Někdy ano. Když třeba máme společné setkání průvodců a někdo tam má potřebu sdílet něco jako dramatického nebo naopak jako nějakou velkou radost, která se v té škole udála, tak si to třeba potom v tom deníku jako najdu a přečtu si to, spíš se vracím k těm svým deníkům. To dělám častěji, abych měl nějakou tu kontinuitu a viděl, jestli dochází k nějakému posunu nebo jestli jsem se právě nedostal někam do nějaký té slepý uličky. Mm-hmm. Takže mi tam trošku slyším, že to je možná i nástroj ve výsledku tedy funkční i pro vás. Myslím si, že to je funkční nástroj. Už to není noční můra, já jsem se s ním smířil a naopak ho teď jako oceňuji jako takový nástroj v podstatě psychohygieny a takový tý jako sebereflexe nějaký. No. Perfektní, díky moc. Já jenom pobídnu, průvodci si mezi sebou své deníky číst můžou. Jo? Mají to dovolené. Není to jako nic, co by nesměli, nebo není to šmírování. Tak jenom vysvětluju. A další otázka se bude týkat toho, protože Vítek jako jeden ze dvou průvodců absolvoval
s námi kvalitativní sondu na konkrétních školách. Byl tam právě s tím naším externistou. A tak mě zajímalo, jaké to pro tebe bylo, co jsi tam viděl a jestli jsi tam něco naučil. No, to byla velmi zajímavá zkušenost. Rád na ní vzpomínám. No, především jsem se vlastně dostal do užšího kontaktu s dětmi a konečně jsem mohl slyšet jakoby ten hlas dětí, co by vlastně ty děti chtěly, co pro ně jakoby měla být ta edu změna. Takže to bylo jedno takové jako velké prozření. A druhé bylo v tom, že vlastně ty děti dokázaly mnohem líp formulovat, co by edu změna měla přinášet, třeba než ty učitelé, než ty dospělí. Ty učitelé měli takový odpovědi, jako já vlastně nevím, ani nevím, co to je a proč a tak, ale ty děti vlastně měly jako okamžitě a hned jasno. A to jsme to dělali třeba ve třetí třídě u poměrně malých dětí. Takže děkuju moc. Prozradím, že druhým průvodcem, který absolvoval kvalitativní sondu, byla Pavla Seidlerová. Vítku, děkuju. A předám slovo Luci pro reflektivní otázku. A já bych vás teď poprosila, jestli si můžete vlastně k té své původní představě doplnit cokoliv, co vás napadá po téhle půl hodině. Jestli se ta vaše původní představa nějakým způsobem posunula dál.